No tak dnešní zápas byl hlavně o našich chybách, kdy jsme cestu ke třem bodům domácím hodně usnadnili. Viz první gól velice nezodpovědně zahraný balón posledním hráčem. Zápas rozhodla asi ta poslední minuta, kdy opět jsme nezvládli situaci s výběhem brankáře, takže soupeř vyhrál naprosto zaslouženě, dopustil se méně chyb, k žádný dramatizaci nedošlo a to je v kostce asi tak všechno. Prostě usnadněná cesta z naší strany pro domácí. Bohužel dnešní utkání jsme si prohráli sami, s těma individuálníma chybama, kdy jsme soupeře pustili do jasných šancí, který proměnil. My jsme měli taky 2-3 šance, bohužel neproměníme, což je náš problém celý jaro. Proto to vypadá tak, jak to vypadá, no, jsme tam, kde jsme. Zápas dneska zápas byl dobrý, začal to už od rána, kdy bylo napečeno od mojí mámy, takže kluci byli nabuzený a myslím, že dneska hráli s chutí, myslím si, že musím všem poděkovat za přístup, protože dneska to bylo odmakaný, ani jsme se dneska nehádali jako zápasy předtím, takže to bylo pozitivní, jsme se jenom pozbuzovali, dneska jsme hráli fotbal, bylo tam pár hezkých akcí, které nám vyšly a bylo tam i pár chyb, ale to k fotbalu patří a musím poděkovat klukům za přístup. Pro nás důležitý po té neúspěšné sérii, dneska jsme vyhráli, že si kluci konečně taky se po dlouhé době zakřičeli po vítězném utkání a jsem dneska celkem spokojený, protože sestavu jsme sice lepili na poslední chvíli díky nějakým zraněním a pracovním povinnostem, ale zase kluci, co nastoupili, tak hráli s chutí a to si myslím, že dneska asi nejvíc rozhodlo to, že jsme hráli poctivě dozadu a při každé příležitosti, kdy jsme měli možnost, tak jsme zaútočili, dali jsme branky, samozřejmě i po chybách soupeře, ale to k tomu patří, když jsme do těch třeba i dotlačili nějakým způsobem naším aktivním napadáním, takže nakonec si myslím, že je celkově naše zasloužené vítězství a hlavně samozřejmě pro kluky jedině dobře, aby se s náma nějaká tady ta černá série netáhla ještě třeba do nové sezóny, takže to jsem samozřejmě rád, co si klukům poděkovat a protože to bylo vlastně dneska poslední utkání, tak jsme se aspoň i s domácím stadionem rozloučili vítězně, takže ještě jednou klukům děkuju a v létě se pořádně připravíme, a aby jsme zase podzim zvládli podstatně lépe, než jsme zvládli teď to jaro.